They're not in yet. I gotta get to them first. Hang in there, guys. I'm on my way. Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Charlie Najakovsky a právě aktivovávám novou schopnost. Která je úplně husto, husto přísná. Jinak tohle je hra Devil May Cry a kanál Games Over. Tak, už byste mohli pokřípat, mě už to hodně moc nežere. Pojď nahoru. Výborně. Na. Butcher, to si já srandu. Tak kde má tu hlavu? Ale no tak, já nevím jeho slabinu. Aha, to tady mám. Tohle ne. Pojď k tátovi, Butchere! Ale no tak. To snad ne, není pravda, tyhle. Co to proti mě už posílají za šéfy? Jinak v minulém díle jsme porazili jednoho bossa. Já si to možná krepec tlumem, protože... Teď mě ceknu dozad. No, nevadí. V minulém díle jsme porazili toho bossa, toho... Nevím, jak se jmenoval, myslím byl, nebo nějak tak. Byl to ten ředitel té televize, no hrozný. Hrozný oslizlák. Netrefil se, paráda. Ani neskoušej. Yeah. Můžu mít chvilku klid? They're breaking in from limo too. Super. Jo, daj se nabíjet. Kompletně bez práce. Welcome. No tak asi jediná cesta. Hrš. Paráda, paráda. Aha, takže tady budeme skákat dolů. Tak, ok, vítejme v obchodě, v upgradech. Tak, co asi vylepším. Tady ty jsou celkem fakt, že skvělý. Jo, tak tohle to si koupím na 100%. No, tohle by taky možná šlo. In the air, jo, beru, fajn. Rebellions. Už máme skoro všechno. Já furt nevím tohleto. Smash. To furt neumím. Jestli to někdo víte, prosím vás. Jo, tady si to můžu zkusit. To pošlu, no, jasný. Už špatně, jo. Tak pokud někdo víte, tak mi to napište do komentářů, protože já fakt netuším. Opravdu netuším. Slam? Ečko? Jo, jasný. To je s pauzou, to nechcem. Tohle není špatný. Tohle to je dobrý, tohle beru. Takže ok, máme všechno vylepšený, to co jsme potřebovali. Jo, to jsou sirény, už jsem myslel, že slyším duše. No výborně, levitace tady funguje, očividně.
Ten gauč se mi nelíbí. Slyším tady duše. Odaj fuk. Nechce tohle. No, asi takhle to prosekám, nevadí. Jasně. Fajn, chápu. Hvězdička. Welcome. Takže... Proč budem tady ty dveře? Proč jsem šedej zase? Hey! Can you... Cat! Asi mě slyšel. Where are you? Cat, where are you? Oh, hello! Starý dobrý přítel. Já tě slyšel naříkat, neboj se. Bavím tě, to je utrpení. To je fajn, všechno máme. Uhu. A dolů říkáš, jo? Fajn! I knew it! Bylo to za mnou, já to věděl. Celou tu dobu. Ne! Bačere, ne! The graffiti. Just keeping them out. Graffiti. Nice work, Cat. On se přes to chudák nemůže dostat. Hey! Over here, Sawboy! Oh, já mu je poslal zpátky! To jsem ani nechtěl. Oh, Kristovy rány. Zbavíme se těch ostatních. To nějak půjde. Tady vybouchni, OK, man. Co to je? To je ta čarodějnice. Vítej, svině. Sakra. Já ti ten zadek rozšvihám. Rychle pryč. No a tu kouli poslala na ně. Ty asi chceš hodně umřít, veď? Hej, ale už! Ty svině jedna, pojď sem. Hej, ale tohle to se nepočítá. Tady jsi u mě skončil, kamaráde. Nesnáším přerostlý jména. A já tam mám životy, lidi. Máme času dost. To je fajn, jdeme na to. Another door. Dělejte pízly. Děvky jsou blízko. Děvka je blízko. Spider-Man, Spider-Man. Jo, jasný. Děkuji, že jste mě z toho vyhodili. Aspoň se mi něco stalo. Pojď blíž.
to ještě René. Na co máš ty? Další. Waha! Haša! Přesně to ví, kam to má letět, což je dobře. Jen tak dál. Yeah, man. No, not now. Já jsem u tebe. Sakra, nestíhám, to je tady toho moc! Zdravím! Tak to jsem nechtěl, chtěl na tom malý anděle. Chlapi, máte to mít? Wow. Dobře mi. Tak, fajn. Ale co teď? Co mě čeká špatnýho? Máme zachránit ty naše mýho bratra, Vojče a tu holku, ale... Tak tam nejdu. Get out! The place is overrun! Damn it! Can anybody hear me? Je tady někdo? This place is infested. Je tady někdo? Já to tušil, že tam něco bude. Nebojte se, já vás najdu a až vás najdu, tak to bude hodně ošklivý. Olala. Tak těch duší tady je opravdu hodně. Mě to ani tolik nemrzí, spíš naopak. Jsem potěšen. Ale jo, tady máme zase další vylepšení, paráda. Super. Počkat. Jestli za ty duše můžeme něco kupovat. Je to celkem dobrý zjištění až teď. Koupíme si 3 takhle, to se hodí. Na co je tohle? Tak fajn. Hello. Small Devil Tinger Star. OK. A to se bude hodit. Počkat, jak escape items? Ten na životy. Takhle. A já to tady jak blbeček sbírám a vůbec nepoužívám. Hey, who you looking for, shitheads? Hi-ya! Tak pojďte jeden po druhém. Mě se nevrací. Skončil jsem se nevrací. O, tak to jsem se vyhnul jen tak. Nic nebude grázléna. Sevenč! Kac! Jaký je výbuch. Ty na co si hraješ? At?
Co ty jsi za šarlatána? Nejdeš do té dimenze, nejdeš! Podvozel, co to do pekla bylo? Cat. Cat. Dante. I'm here. I don't know what to do. Where's Virgil? I don't know. He's probably in the server room. The Octagon, but he might be trapped in Limbo. How do we get to him? I don't know. I'm stuck in here. Is there something I can do from Limbo to break you out? Think. Think. There may be a way. I'll guide you. Wow. Hodně dobrý, hodně dobrý. Tak jo, 11 minut. Paráda. Completion, blablabla. 3 duše mi unikly. Nevadí, nevadí. Žádná smrt. Esko. Co asi můžu přát víc. Takže jo, dámy a pánové, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, komentáře, odběry. Sledujte nás na Facebooku, myslím, že je v popisku videa, jestli tam není, tak tam na 100% bude. A já se prozatím s vámi loučím a určitě se dívejte i na Dobrofe a na jeho příběh v Bioshocku Infinity. Takže zatím čiiiist!